Geometrie, strana 19, cvičení 3D. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku EF rovná se 10 cm. Na úsečce EF vyznačte bod B tak, aby délka úsečky BF rovná se 7 cm. Jak dlouhá bude úsečka EB? No, tak jdeme na to. Narýsujte úsečku EF rovná se 10 cm. Takže zapisují délka úsečky EF rovná se 10 cm a jdu rýsovat. Tak, přímá čára, krajní bod E, přikládám nulu, vyhledám desítku, označuji druhý krajní bod, narýsoval jsem úsečku, jejíž délka je 10 cm a nazývá se EF. Ale co mám dělat dál? Vyznačte bod B tak, aby BF, to si zapíši, délka úsečky BF rovná se 7 cm. Tady je E, tady je B, tady je F, pardon, aby to, na úsečce EF, čili já to nemůžu narýsovat mimo. Čili ten bod musí být tady uvnitř té úsečky a já to teda tentokrát od nuly, to bych to pravítko musel úplně otočit. Z nohama. No, to by se taky dalo, ale já to udělám jinak. Já teďka, čili k tému F, jako k druhému krajnímu bodu, přiložím sedmičku a ten krajní bod nalevo, označím tam, kde je nula. Narýsoval jsem úsečku BF. Narýsoval. Má 7 cm. Má 7 cm. A mě se teď ptají, jak dlouhá bude úsečka EB. Tato. Čili délka úsečky EB rovná se. No. Já jsem vlastně uřízl z té 10 cm 7 cm. 10 cm minus 7 cm rovná se 3 cm. Zkontroluji měřením. Ano, 3 cm. Takže délka úsečky EB rovná se 3 cm. Tak tohle bylo opravdu zajímavé. To si opravdu zkuste.